Já jsem byl velký příznivec sociálních sítí, jako vždycky všech, a teďko nejsem žádný příznivec sociálních sítí. Jak to? Na to nedávám nic, teda v rámci práce pro diváky a informace o divadle, o televizi, nebo to a jinak nic. Proč bych to dělal? Tam lidi dávají dobré ráno. Jakože vstali, zprávu. A tak lidi dneska dávají všude všechno, ne? No, já nikam nic. Hmm. Ale zase máte svůj pořád, kde ty věci můžete říkat. To ty lidi nemají, právě proto oni takhle píšou všude. Je to tak trošku. Oni by všichni chtěli mít svůj pořad. No to máte pravdu, no. To tak je. To by bylo bezvadný. To tak je, ale tam já jsem koukal, ona tam dá ráno, děti bolí mě v krku, co na to máte? A oni píšou, dej si čaj s citronem a takovýhle diskuze tam je. No. Ona píše ráno, že jí bolí v krku a oni píšou tyhle banality. No. A ona díky, Arčo, ahoj, Pančo. A Mirkovi se to líbí, no tak to je jako... No, tak to je divný, ne? No tak mně to třeba přijde trochu divný. Já to tam takhle úplně nedávám. Třeba tam nedávám takhle svoje dítě, jako denodenně taky. To nedělejte, tomu jsem trošku kritická. Oni vás musou zažalovat potom, ty děti. No to je pravda. Asi, ne? No to je tak. Můžou, no. No, tak to už se odehrálo, že fotili se chlapečka nahýho a on už mu je 15, tak si z něj dělali ve škole srandu, on zažaloval rodiče, že dali jeho nahou fotku, když mu bylo 15. No. No. A tak nejde o to jenom nahýho, ale že tam to dítě třeba furt je. A jako spoustu mých kolegů to dělá a, je to, a jsou to mý kamarádi třeba, takže ať plně v pohodě, ale já to prostě nedělám ze zásady, protože mi to přijde, nebo ze zásady, mám tam pár fotek svý dcery, ale zase myslím, že jako když je někde nějak občas, tím myslím opravdu občas vidět, že to není tak hrozný, ale takový to krmění těma dětma mi prostě přijde pro mě trošku jako moc. Ale já to rád používám, když někam jdu, tak se snažím podívat na Facebook toho člověka, za kterým jdu. Třeba jdu do banky a tam je úřednice a ona mi napíše to jméno, tak já se podívám na její Facebook. Přijdu a říkám, tak co, jak se má Maťa a Paťa? To jsou dvě štěňata. Mm-hmm. Ona úplně, jak to víte, říkám z fejsáče. A říkám, a seklo vám to na dovolený nový plavky, že jo? Tam všechno bylo. No. A ona úplně rudá, co to děláte. A říkám, že to veřejný. Jste to dala veřejný, no tak já na tom ležím, že jo? No, no to máte pravdu, no. No tak když chtějí, tak já si to rád prohlídnu a pak tím začnu třeba rozhovor. To pak jde rychle. No, ale tak tohle ještě, když si prohlížíte tu úřednici, která tam dává svoje dobrovolně fotky, tak je to něco jiného, když dává právě těch svých dětí, které potom můžou zažít. Já vím, že jo. No a teďko teda, vy budete mít malinko přestávku chvíli, ne dlouho, že jo. No, tak nevím, já pamatuju, když jste byla těhotná minule, jak je to dlouho? 4 roky? 4 roky, no, 4 roky. No, přes 4 roky. No to šlo rychle. Jo? No. Jakože, když jsem se vrátila, že to bylo rychlý, jo? No, no za jak dlouho jste se vrátila do divadla? No já nevím. Vy si to nepamatuju. No já taky ne, ale no, předpokládal bych, že vy si budete pamatovat, když jste se vrátila do divadla. A tak to je jako ne, to nějak prostě jsem se vrátila. Vrátila, no. Nějakou dobu jsem byla doma, pak... No nevíte co? Tady říká, že byla nějakou dobu doma. No teď byl covid. Teď byl covid. Jo, teď on byl covid. No, takže já jsem se nemusela nikam vracet, to byla pohra. A to jsme právě byli s tím manželem doma a to jsme si to dělili a to bylo super. Takže to byl, takže to jako já jsem se... Jo, to vám se to líbilo, že jste byli doma a dělili. No, my jsme se to taky dělili, no. No, no, to bylo právě dobrý. A já jsem se pokusila párkrát vrátit do divadla a pak vždycky přišla SMSka, že se to ruší kvůli covidu ještě. Ano, ano, to bylo, pokusy. No, se to prodlužovalo, to je pravda. No tak teď doufejme, že covid nebude, protože to by za to nestálo. Myslíte, že za tu moji, že bychom byli ne, s manželem? Ne, za to, že teda vy byste měli zrovna doma, no, zase pohodlí. No, ne, ne, jo. Ale a nechala jste si zjistit, jaký je to pohlaví? Nechala. Jo, to bych taky nedělal. Ty jste si nenechával zjišťovat? No ono to za nás neuměli, že jo? Jo, tak. No. Za nás sotva poznali, že budete mít dítě, ale... Protože to dlouho považovali za obezitu, takže... Tak řekli, tak ne, je to těhotenství. No. Takže, a druhá věc je, že jsou ve škole stereotypy, je jiný problém, a oni teďko sem čet, že to chtějí změnit. Že bude nějaký nový osnovy budou. A bude to teda, než půjde ta Lola do té školy? To nevím, a vy jste se učila dobře? Jak co? Takhle, vy jste dělala konzervatoř? No, předtím jsem dělala gympl. Předtím gympl? Hmm. To je u herečky velmi nevídaný. To nevím, ale... No je? Jo? Většinou mají jenom konzervatoř. Ale hudební, no, gimbal. Jo, hudební. Ale la, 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 la.
To byl těžký, byl to těžký gimpl a ještě k tomu byla ta hudba, takže to bylo takhle, a ještě stížený tím. Jo, jasně. A z takových těch tradičních předmětů, třeba chemie, fyzika, matika, jste měli co? Tak to zkuste, pokuste se to uhodnout, co bych z toho mohla mít. Ne, jestli jste měla ty předměty. Jo, takhle, no to jsem měla všechno. Jo, no. Jo, to mě zajímá, protože někde už ani nemají, že jo? Pro ty konzervatoře. No tak na konzervatoři tyhle předměty nejsou, ale na tom gimplu jsem je měla. No. Právě proto jsem šla na tu konzervatoř. No tak ale trochu. Na gimplu, jak vám to šlo, moc to nešlo. Mně to šlo výborně. Jo. Mně šlo dějepis, čeština, jazyky. Jo. A matika mi šla skvěle, protože kamarádka mi vždycky napsala písemku. No a chemie, fyzika, matika, matiku vám psala teda. Fyziku si ani nepamatuju, to jsem asi vždycky měla nějaký zatmění. Jste probírali zatmění možná. Možná. Možná jsme celou fyziku probírali zatmění, protože to si nepamatuju. A chemii, to byla taková, to jsme měli takovou paní profesorku, která byla chudák, taková trošku zmatená a myslím, že bylo úplně jedno, jestli nám to šlo. Jo, vám se zdala zmatená s ohledem na to, co říkala, ne? Možná, možná, no. Jo, to znám, to já měl taky tenhle. Co to mele, jako... Mele z cesty úplně. No ale já jsem potom měla třeba hudební, jako hodně hudebních předmětů, teorii a tak. A ty byly no těžký to, docela. To je těžký docela, no. Tak já taky mám takový základy z hudby. Já vím. Vy jste skvělý muzikant, tanečník. No, tanečník, jo, muzikant moc ne, ale základy teoretický mám. Jo. Noty jako. Umíte noty, jo? No, levá ruka, basy, pravá ruka. To já chodil na piano. Fakt? No, asi 3 neděle. Ale já jsem chtěl chodit, ale ona zavolala mamince, že to je zbytečný. To je škoda, to se dá naučit. To je krutý technicky, dětství, krutý jo. Dětství. To by dneska ty Zetka s tím ležely, hele, úplně. Ona řekla, to nejde a přešli jsme na angličtinu, ale ona byla Maďarka, takže neuměla česky, takže... Jakože jste s ní přišli na... Ona řekla mamince, že za ty peníze mě radši bude učit anglicky, aha. Ale neuměla česky, protože byla Maďarka. Aha. Takže mi říkala window, keškedeš, keškedeš. No, ale tak Veroniko, to bude za chvíli dítě, to vám vyjde? Kdy mi to vyjde? Počkejte, teď je co, duben, květen, 5, tak to bude v září, ne? Tak. No, tak zhruba nějak, no. No, zhruba v září. Ano. A teď mi řekněte, jak jakoby právě se to dá zvládnout být nejkrásnější pro svého miláčka, když ten muž přijde z té práce a ta žena tam třeba má to mimino a teď se snaží zvládat tu domácnost a ještě se u toho má stihnout teda nalíčit. No jak dlouho vám trvá to líčení? No mě jako chviličku, ale já se skoro nelíčím. Ale tak já už teda nevím. To je jediné, to bude taky pípat. No, počkejte, a tak odepište možná, to pomůže. Ne, a možná volají, že už toho mají dost některý, ale já to takhle stáhnu. No a co jste chtěla jako říct za argument teďko? Teď jsem to, mě to úplně vytrhlo, že jak ta žena má být nalíčená, když má doma mimino a vaří nebo no, co? No, tak no, no, no. Takže jako má být prostě hezká pro toho muže, tím chcete říct. Já jsem se ptala, jak dlouho vám trvá, než se nalíčíte? Mně to trvá chvíli, protože já se skoro nalíčím. Jak dlouho? Já nevím, 4 minuty. To je pro vás problém 4 minuty věnovat tomu, abyste byla hezká pro miláčka? Ale tak já znám ženy, které ráno vstanou a hned se jako třeba nalíčejí. Hned ráno, než cokoliv udělají, tak se nalíčejí. Ale já mezi ně nepatřím, já se třeba nelíčím ani na chalupě, takže pro mě to zase není až takové jako rozdíl. To není špatný, protože on ten muž pak má pocit, že tam je s někým jiným na té chalupě, to je docela příjemná změna. A pak se vrátí do města a zase žasne, že má půvabnou paní. To není špatný. Tam je to takový přírodní, jak si soužití. No, ono je to stejné, jako když si ten chlap po tom návratu z té chalupy třeba umeje, že jo? Pro tu ženu. To já nevím, co máte za chlapa, hele, ale já na chalupě jsem vymydlený, jak málo kde. Dobře. Já v podstatě vstávám ráno s pěnou v koupeli a jestli se někde teda pořád meju, je to chalupa. Jo. Tak to je v pořádku. Ale že jste pro Ivanku vyželený. Jestli se umeje, jako... To vypadá, že ten... A tak bavíme se tady o stereotypech, jo? Ženy se teda mají malovat a chlapi se mají mejt, nebo? No tak většina chlapů se mají, co já znám, se mají všichni. No, já myslím, že dost chlapů se třeba v určitém věku přestává mejt. Pozor, rád bych vám řekl, že zdaleka to... To jsem to říkala kamarádka, já to o tom nic nevím. No, rád bych vám řekl, že podle doktorů to není dobrý pořád se drbat hodně. Tak drbat ne, no, ale jako tak jako umejt se ošplouchnout. Ošplouchnout občas určitě. No. A druhá věc, jestli máte někoho ráda, tak to, že trochu páchne, vám nemůže vadit. A vadí jestli vám... je to opravdová láska, hele. Jestli tak... máte někoho rád, tak vám vadí, že není namalovaný. Já vím, ale on je to někdo jiný najednou.
Já mám někoho ráda, tady přišla cizí hospodyně. No tak to je problém, že jo, máme monogamy. A už jenom to, že říkáte hospodyně. No. Jaká hospodyně? Ale teď to není, teď můžete mít chůvu. Takže já mám porodit to dítě a pak mám mít od začátku chůvu, abych se mohla malovat pro svýho muže. Máte mít předtím tu chůvu. Než porodím. No, teďko už máte mít. Teď už mám mít chůvu. No, dávno máte mít chůvu. A na co mám mít teď chůvu? No, aby dělala všechny ty domácí práce, tu hospodyni. A vy řeknete, přines mě a miláčkovi kávu. A to vy... Jo. A my, vy máte takhle hospodyni? Několik. Mm. No ne, tak proč? Tak pokud si na to vyděláte, tak můžete mít chůvu dvě, tři. Pokud si na to vydělám, tak už se mi ještě víc tady násobí ty činnosti, které všechny musím dělat ještě k tomu dítěti, jo. Protože ještě teda musím vydělávat na tu chůvu. Prosím vás, já začínám mít nepříjemný pocit, že pro vás porození toho dítě, to je trošku obtíž. Rodil jste někdy? Ne, ale byl jsem hodně blízko. Ne, kdo nerodil, nemůže říkat, že byl tak. Ne, ale já to nepopírám, že to je velmi namáhavý, já nepopírám, že bych to asi nezvládl, protože já jenom musel byste to zvládnout, co si jako myslíte, abych to taky nejradši nezvládla, abych řekla, mně to nejde. Prosím vás, nedělejte mi z porodu, který je pro mě posvátný, jo, pardon. Takovejhle čurbes. Já i u toho dívání jsem celou dobu byl opřenej od toho doktora, protože jsem jaksi byl slabý, jsem citlivý. Ano. A vnímal jsem to jako příchod nového člověka a viděl jsem, že Ivanka tam je v ohrožení vlastně, takže jsem byl zesláblej, no to je přirozený. A ovíval vás někdo? Ne, já jsem na něm ležel. On... Že se staral spíš o... Musel se starat spíš o vás, než o Ivanku. Ivanka... No, on mi držel to rameno, jo. A já jsem a tahal. Se... Ne, tak my jsme byli na vyhlídce takový, jako na takový čekaný vlastně. A oni byli skrz ten průhled, ty doktoři, těch tam bylo plno, strašně lítali. Já jsem se furt ptal, co to dělají. A on vždycky říkal, te dělají tohle. A pak jsem viděl miminko a pak s miminkem běželi a byl tak dojatej, že jsem skoro nevnímal. Mm-hmm. To jsem citlivý. No to je v pořádku, jsem taky byla dojatá, když jsem konečně to miminko viděla. No. Tak já mám 4 děti, co mě tady školíte. Se zbláznila, ne? Se omlouvám. No, a u jednoho jsem nebyl vůbec. Jo, to je pravda. Do 30. Jako máte to těžký, já vím. Máte to těžký. To není těžký, to je radostný, no. Tak zachraňuji populační propad, ale... Ne, tak já chápu, že ta žena nemusí být taková, ale hospodě, že není na to určená, aby lítala po domácnosti a všechno možné, tak se to dá zařídit dneska, ne? Tady mladou studentku oper na to miminko potom, až bude trošku větší. Dobře, ale víte jako vážně, že si to spoustu matek nemůže dovolit a rodin? To chápu. No, to samozřejmě, když si to nemůžou dovolit, tak musí najít takový způsob, aby si tak nějak to rozdělili. No, právě. Ne, tak my se známe dobře a u Bereniky si nemusím dělat obavy. Ne, ale tak ona tady zmínila, že se jí líbí, když se muži malujou, když si malujou nehty a tak dále, což je všechno moc hezký. Ale přijde mě to povrchní takový, ne? Namalovat si nechty. Taky, co s nima? No sežrat je na závěr. No ne, tak potom oblíknete ty... To byl takový ten strašný příběh přistání na měsíci, jo. Jak oni je vyplivli s tou kapslí. Ano. A teď zjistili, že ten měsíc vůbec není tak hezký, jak se jeví. Jak vypadal. A ten vzadu už si začal okusovat ty rukavice. Jo. Astronomický, nebo ano. Jak se to... Kosmonautický. Byl jako na nervy z toho, nervy, jak to vypadá. Ty vole, měsíc. No, no. A ten Armstrong říká, hele, nemáš je nalakovaný. Přestaň blbnout, no. Začni podpočítávat, kolik nám... zbývá paliva na vteřiny, tak on začal v 70. A když byli na 10, tak ten Armstrong uviděl ten plac, na kterém přistane a na 7 přistál a pak vylez a ještě měl tu slavnou větu o jednom malém kroku a velkém kroku. Ano. No a to všechno bez zaváhání. Takže oni ho měli vyhlídnutýho, protože
on měl předtím, jako než se dal k té NASA, tak měl několik fantastických přistání bez koleček, bez křídel, bez letadla. Takový nouzovejch. Jako. Jo, tak jako furt to byl odolný. No, furt to dělal takhle, tak ho tam dali. A to taky, s tím se člověk narodí, že takhle odolný na takový, že jo. A řekněte mě, pane doktore, ono se o tom teď mluví, že je hrozný nárůst té potřeby terapeutů, psychiatrů, psychologů, koučů a nevím čeho všeho možného. Je to tak? Vnímáte to tak? Vy pořád jste aktivní v IKEMu, ne? Já, ano. No. A pak jste ještě v Nuslích. No. A je to tak, že se zvedá ten počet těch pacientů? Zvedá. Jo. Potom po té hrůze, co spáchali, když řídili covid, tak se zved počet. Zved, jo. Hlavně mladých a ty starý vymřeli, jo, v té izolaci. Jo. To je jako... Tam to bylo v klidu. Tam to bylo v klidu. Jo. Ono se říká nároková společnost. Ano. Mají na všecko nárok. Nárok. Oni dokonce některý chtějí zařadit byt mezi základní lidský práva. Tak. Nárok na byt, teda. Ale co na byt? Co ještě na další věci? Ano, ten mimořádný příjem. Nebo nepravidelný příjem, nebo mimořádný příjem. No, to je zajímavé. A myslíte, že to je ten dopad toho, že ta generace vlastně měla určitý komfort? Měla super komfort, protože nebylo potřeba... Koukejte, je krásný pokus, který udělali mezi válkama v Americe. Došli do několika školek a dali před každý dítě takhle bonbon. Jo. A řekli, když tady máš bonbon a klidně toho sněs, ale když ho vydržíš nesníst, dokud se nevrátím, tak dostaneš dva. No a byli někdy chamtiví, kteří to sežrali hned, a byli takoví, kteří teda počkali, protože tam ta doba nebyla určená, to byl ten stres, že už počkali, vydrželi, dostali dva bonbony. A teď oni je sledovali do vysokého věku a ty, co si dokázali odříct to momentální uspokojení, dopadli v životě líp, jako co do životního štěstí, pohody, zdraví, dosažených úspěchů a tak. Čili to dítě, který si dokáže odříct okamžitý splnění svých přání, tak vítězí posléze v životě. No a přece základ, tam si myslím, je docela to komplikovaný. Základ třeba toho seznámení je dneska často na těch sociálních sítích. Já že oni se vlastně sejdou na inzerát. Já jsem to nikdy neviděl, jo. No, ne, že se jako sejdou vlastně na inzerát. Ano. No, což nevylučuje, že to může být šťastný partnerství, ale vlastně se nevidějí předtím ve společnosti nikdy. To je problematický, protože například v Indii do dneška půlka manželství se uzavírá tak, že to dohodnou rodiče. Ano, to bývalo. Z různé dálky a oni se poprvé potkají teda do svatebního obřadu. Jo, to je pravda. A teď dlouhodobé sledování ukazuje, že tyhle ty dohodnutý manželství jsou lepší a delší než ty z té velké lásky. To jsem četl taky, ale já když si představím, že mě to doma dohadovali, tak bych si musel vzít další placebo. No, jak říkala ta dáma, jsem ráda, že mi ženicha dohodli rodičovi a páč, jinak by som se musela strelit, že jsem byla taká jebnutá a vybrala si ho. Jo, ale já jsem o tom, co říkáte čet, je pravda, že jsem čet, že to taky drželo líp proto, že oni v sobě měli kus sebezapření, protože věděli, že spolu musí vydržet. No ne, tak ono je taky o té toleranci. Vy, když vychováváte dítě, tak ho dostanete mezi 3 a 6 rokama do toho období, kdy ten mozek
jako se v těch třech letech strašným způsobem změní. Jo. Mm-hmm. A všecko, co tam bylo, z 90% prostříhá, takzvaný pruning skutečně. A ten mozek začne pracovat jinak. A mezi těma třema a šesti rokama má to dítě dostat hranice. To znamená, tohle se smí, tohle se nesmí, tohle se nesmí, ale občas může, tohle se nemůže, ale občas nesmí. Jo? Je, hranice české je odsaď pocaď. A když já nevím, jestli jezdíte MHD, jo? Jezdil ale jsem. To je docela dobrodružný, když tam jezdí ty matky s těma dětma, který tak jako žerou ty chlebíčky a teď vám to sypou na záda. Já s kterou linkou jezdíte? Já jezdím do těch nuslí 18. 18. Já, že jsem dostal chuť na chlebíček. No, ale tak je pravda, že musí dostat ty limity a vlastně... Ano, a naučit se. A protože jako ty děti smějí všecko, tak když potom přijde věk dospělý, tak oni najednou zjistí, že narážejí. Jo. Jo, jim je blbě, to jako není žádná legrace. A to je traumatizuje. A, no tak traumatizuje, taky se to dá říct. Tak, jsem chtěl být jako i lékařský. No, jako. No, koukám, že dejte mi tak. No, to záleží, ale tak... Diplomatická odpověď. No, muž v 21 a žena ve 20. Hmm. No tak vidíte, tak máte ještě dva roky dozrávání, no, dva oficiální. Roky. V Americe vlastně nejsem ani dospělý ještě. No. Tak spoustu vlastně věcí, které mě ještě čekají tady v tomhle ohledu. No, to je pravda. Tak, ale to divadlo můžete už pomalu zkusit, nebo to, ne, ono můžete dozrávat i na divadle. Taky když máte chvíli volno, tak si zrajete. No. To jde, ale a máte toho bráchu, ten s tím má zkušenost. Má, ale my máme takovou jako zásadu, že, nebo on mi to vždycky říkal, že mi nebude pomáhat. No to je správný. Že on se vydřel sám, tak já musím taky a mě to líbí vlastně. Ne, to má pravdu. Já si myslím, že je krásný, takže mi nepomůže se dostat žádného divadla, to musím já nebo nějaký divadlo, tak uvidíme, no jestli se to poštěstí. No nebojte se, to se poštěstí, tak ono taky v tomhle věku záleží na tom, jak vypadáte. Mm-hmm. No, já jsem vypadal tak, že mě nenabízel nikdo nic. To není pravda, že se jako v divadle myslíte, nebo jak to myslíte? No vůbec jako. A vy zase naopak můžete být ten, co mu nabízejí všude všechno? To taky není jako. No, myslím si, že docela jo. Tak, a taky jsou ty sociální sítě, rozumíte? Já kdybych byl ve svým mládí, mohl dávat svoje pěkné fotky, tak někdo by naletěl, že jo? To určitě. Já bych to vyretušoval a udělal si filtry, ahoj. No, tak to přesně vlastně jako... No dneska je, pak se potkají a žasnou, co to je za realitu, že jo? Někdy taky. Někdy taky. No ale tak na vás, jak už jsem koukal dobře, taky jste si udělal pár klipů, že jo, na YouTube. Nějaký tam jsou, nějaký no, tam jsou. No, koukaj na to. Ale já se na to nemůžu moc teda dívat. No vy ne, ale holky na to koukaj, jsem koukal. Jo? No. Tak to je hezký. No tak, ono tam nepoznáte, jestli na to koukají holky, no, ale myslím právě, si, tak, že hlavně to asi holky. Víte, když to říkáte. No já to typuju. Vy to typujete. Tak, typuju. A je to s určitou bolestí to typuju, protože já jsem člověk z druhého břehu. Z druhého břehu, to je no, no to znamená, nekliká nikdo nikde nic. Tam už je jedno, jakýho jste pohlaví, prostě to nikoho nezajímá. A to nevadí. Ale ne, jste to... s ním v pořádku, vypadá. Jo, já se, když tak mám tady od pana doktora, tady placebo. Ale ne, tak dneska samozřejmě to důležitá věc, ty sociální sítě, že jo, k té propagaci. Nějaký, ano, sebepropagac těch věcí rozhodně, vlastně něčím to je rozhodně... jednodušší dělat cokoliv vlastně hudbu nebo no. To vlastně jako úplně každý dneska je to mnohem no, úplně každý kromě zároveň mě. To dě... ne, vy to můžete rozhodně taky dělat. No můžu, ale nedělám, protože nikdo... A proč to neděláte? No protože je to takový divný, abych to teď začal dělat. A proč si myslíte, že to je divný? No tak jako co myslíte, že bych mohl začít dělat? Tak já nevím, jako v hudbě, no. Taky milion žádný, můžete... Cože? Fakt, můžete dělat rap, můžete rapovat. Rap, no. No že jo, rap. Berenika, možná tady se stvoří nějaký jako... Jak voda s tím feet, no, můžeme rap. Dát, můžeme dát feet. S takovým škodolibým výrazem. Jen si spadni do rokle, blbečku. To máte za tu řečici. Co? Máte to za tu řečici. Budete se mnou dělat feet, budete rapovat a celou dobu si budete držet jazyk. Já se těším, až budu říkat v divadle, my jsme Bereniku, klidně.
My jsme ji tam uklidnili, ta je teď úplně bez stresu. No ne, tak já můžu repovat, ale rozumíte, to repování patří spíš k mládí, jak takovému protestu a nějaký, no, jako co bych tam já, co by, o čem bych repoval. Tak to já nevím, to je na vás. Já jsem se schodil něco. Já myslím, že přicházíte s radou očima, tak pan chtěl se repovat. No já myslel, že mi chce vzít mikrofon, abych nemohl repovat právě. Že se lekli vzadu, že budu repovat. No. To bych jim nenadepřál. No a tak budete taky hrát třeba s bráchou, to uvidíte. No to se ještě nestalo, čekáme na to trošku. No. Ale netrefil jsem se. No kdyby se trefil, tak je pan doktor na zemi a voláme doktora, hele. No, ale je pravda, že on je zvyklý, tak ne. Já se posunu radši blíž, tak ale to je gesto. Dobrý, já taky mluvím. Taky mluvíte, tak to rychle uhnul, no. Ale telefonní budce, to bylo hrozný. No dřív, no, to bylo, ano, tam člověk nemohl gestikulovat, že? No. No. Ale tak o to víc, že vlastně máte tuhle přednost, ještě jazykovou, tak to se vám možná zúročí, no. Možná, doufíme. A jezdíte do Irska? Jsem tam, ano, tak jo. Byl jsem tam naposled asi před rokem a právě jsem se tím úplně jako doma, tam jako miluju. Plánuju už tak 2 roky s 20 mýma kamarádama, že tam pojedeme do Dublinu, jenom kluci, pánská jízda. A co je na tom za půvab, že jedou jenom kluci? Tam tak půvab nevím, ale tak něčím to bude uvolněný, takový podle mě. Jo. Ten Guinness k tomu právě. Máte rád Guinness? No, pil jsem ho párkrát. Párkrát. No. Já jo. Jo? A skvělý, ne? My jsme se jí neptali. Tomu se musí člověk propít. Právě proto, že jste se mě neptali, tak jsem musela odpovědět sama. Ne, ne. Ona bude mluvit o nějakých stereotypech. Ale... Já, ona. A teď to dítě to slyšelo. Jo, to je pravda. Tohle ještě dobrý, ale to předtím slyšelo. No, že... budete mít dítě alkoholika. Bude chtít Guinness. No ne, ale tak 20 kluků, když pojede do Irska, zaprvé, no, tak když tam přijedete, tak první, co vás bude zajímat, je, kde jsou holky a tak, ne? To nevím, možná jako tak, možná to je nějaký vedlejší účinek toho výletu, no. Ale jako primárně tam jedeme spolu, abychom se spolu povídali a pili ten Guinness právě, no, že? No tak potom Guinnessu většinou pak. Město, že všechno to je to jako... A do Dublinu. No my jsme slušný vlastně. My nevím, víte, jak po Praze chodí takový ty velký skupiny s těma stejnýma tričkama, čepičkama, tak to jako nejsme my tady to. Ne. Ne, to my jsme trošku jako slušnější. Slušnější. Malinký jako je tam rozdíl, no. No, ale, no, tak ono, 4 roky tam byli rodiče, že jo? 4-5, no. No vlastně stavu? David tam má chodit do školy, můj nejstarší bratr Jaroslav. No. Já ne. Nejstarší bratr, vy máte ještě staršího bratra? Ještě máme nejstarší, no, my jsme 3, no. Ten dělá reality, nebo co? To víte, jo. Reality dělá, ano, je to tak. Mluvím všechno, na to si víte, já jsem si všiml, no, že víte všechno. Já jsem to proto potřeboval říct, abyste to viděl. Jinak celkem to není žádná bomba informace, ale tak. Chtěl jsem vám ukázat, že vím, že z nejstarší brácha dělá. Ukázal jste, ale... A on to dělá tady, ty reality, jo? Kdo? Tady to dělá. Ano, tady to dělá. No. Tady u nás. A tak je zase hezký. Mně se zdá ohromný a úžasný, že se sem lidi vracejí. To je velký úspěch téhle země. Asi ano.